Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, hrajeme Plants vs. Zombies a máme tady další útok, tady z těch pozdnělých bastardů. Jak mi na ně půjdem? Máme tady skuka na otyči, na to vezmeme ořech, máme tady z toho s těma dveřma, na to vezmeme tady Fumshroom, budou tam hrobečky, tady si vezmeme tady Gravebustera, ale začneme klasicky takhle, potom takhle, vzal bych tyhle vidle, tebe a tebe. To vypadá docela dobře. Nepotřebujem, ta by se hodila, ale nevezmem. Ta by se taky hodila, taky nevezmem, protože nemáme sloty. Super, jdeme na to. Let's go. Spousta hrobů. S těma se musíme rychle vypořádat. Level 2 ze 4. Pardon, 2 z 4. No. Tak, sluníčko první se nám tady vypotilo, to je dobře, teďka bychom potřebovali hodně rychle ještě další, dělat, nemám prostoje. To celé šlo. Tak, první bastardi přicházejí. 20. Naší strategií teďka bude, dvě vlny. Naší strategií bude zlikvidovat co nejvíc tady z těch hrobů, protože ty hroby jsou hrozně nepříjemný. Protože, jak už jste si určitě všimli minule, tak vždycky, když přijde tady ta velká vlna, tak z těch hrobů vyleze strašně, strašně moc zombíků a jdou na mě. Takže čím víc jich zničíme naším Gravebusterem, tím méně zombíků na nás půjde, což se vyplatí. Tak, v tuhle chvíli už to není taková legrace, si myslím, tahle hra. Respektive jako legrace to je pořád, protože tahle hra je hrozně legrační. Ale... Už jako začíná přituhovat a to se mi na tom hrozně líbí. Potom za chvilinku se myslím jako nestačíme divit. Napište, kdo z vás tady tu hru hrál a kdo jí dohrál. Mě by to zajímalo, jak je populární, protože jako vím, že lidem se docela líbí. Psali jste, že to je takový dobrý relax, což si myslím jako, že je pravda. Já vždycky, když nemám chuť na nic jiného, tak hraju tuhle hru. Jako je taková jako docela jednoduchá a pěkná, nebo jednoduchá, to není to správný slovo, ale taková jako lehce stravitelná, myslím. Tak mě napište, kdo ji znáte a kdo jste ji dohrál hlavně, kdo jste zabil doktora Zombosiho. Já už jsem jednou dohrál a moc se mi to líbilo. Mám dokonce i Plants vs. Zombies Garden Warfare, to je takový to, já neřeknu pokračování, protože to nebylo pokračování. Tak začneme likvidovat hrobečky, jo. A to je taková jakoby střílečka na motivy Plants vs. Zombies, ale musím teda říct, že se mi to nepodařilo rozchodit. Mám ji oficiálně koupenou v nějakým Humble Bundlu, ale jako nedaří se nám připojit k serverům. Jak jsem negooglil, jestli je to nějaký obecný problém, nebo jestli dělám něco špatně, ale mám ji a ještě jsem ji nehrál. Co mě to mrzí, protože si myslím, že to mohlo být docela legrace. Tak, další je tady hrobečka sežrat. Takhle vyrypneme další. Tak, jsme dělali trošinku předčasně, ale to nevadí. Stejně bychom tam tady od té zadní žádnou ránu neměli. Tak, další hrobožrout. Tak, tady, super, ten přišel dobře. Do té liny, kde byla o jednu hubu navíc, takže už to kupuje. Tak, rychle tady tebe. A blíží se první vlna, takže já teďka přestanu dělat drobečky, s těma třema už se smíříme. A doladíme tady tonstu... Aj, fuck off, bíjač. Doladíme tady tonstu poslední lineu té obrany. Těma píšu trama. Jo, tady jsou vlastně ti skokaní otyči, co? Vlku, zahuny. Tak se předvej, co z tebe vypadne. Vypadne z tebe nic, zemřeš. Tak, 150, 175. A poslední, ne, ještě jeden tam je. Ještě jeden nám chybí. To nevadí. Tak, huge wave, tak pojďte chlapci. A děvčata. To nějak trvá. Tak, výborně, akorát.
bylo jak naplánovaný tohle stopa. Posuneme dopředu ještě tady takhle linii. To se vždycky vyplatí. Můžu se to udělat. Tak, tady. Ohu. Super. Vlastně v minulém díle se naším dalším questem postraním tady v tomhle hře stalo zánění dolárku, protože za 5 000 dolarů dostaneme další další slot na semínka. Teď máme 7, tak budeme 8. Úplně super. Tak, tady máme prvního adepta na Funchroom. OK. Fair. Jo, už to nejsou, podívejte se na to. Tak, tady je další adept. Jsi zhryzl, jo? OK, jak myslíš? A máme z tebe zlatý dolar. Nevšiml jsem si, za kolik to je. Stříbrný je za 10. Zlatý bude určitě za víc, za 25 bych řekl. Co? Za 100? Tak, já myslím, že zatím v pohodě. Tady jsem Funchroom, jasně. Sežali jsme všechny hroby, což si myslím, že je pozitivní. Nás nebude chodit nic navíc. Tak, tebe se bere ten, jo, ten je ještě správně na ně. Voříček si žereš, jo, asi to stojí velké čeče. Ou, tyjo, on když ho jako odpinknou. Ou, pozor, pozor. Když ho zbaví ty tyče, že není tak rychle, tak je docela rychle tuhej. Není moc silnej tady ten skokan. Já si myslím, že za chvilinku dostaneme něco, čemu se říká almanach, a tam se nám budou vlastně zobrazovat informace o všech zombících, se kterými jsme se potkali, o všech kitkách, které máme k dispozici, což si myslím, že úplně strašně super. Jsem to fakt udělal, jo. Myslím, že to je pěkný debil. Tak, dobře. Vyrej po Titanstu. Ten pišuter místo laciný houby, jo. Se nedá nic dělat. Final Wave, tak jo. Jo, ty jdeš správně. Já si myslím, že bys to zasloužilo tady začít dávat do další liney. Tady ty dvojitý. Peněz máme dost. Teď ty sluneční energie máme dost. Jo, v pohodě, caj. Pohoda 20. No tak. Let's go. Výborně, tak. My o vlku, vlk za dveřmi. Almanach, tady to je knížka, kam se nám ukládají informace o všech zombících a kytkách, které najdeme. Což je napsaný týka tady. Koukneme, co tam máme. Máme tady kytky. Můžeme se podívat na to, co která kytka dělá. Robožrout, Funchroom. Shoot. Fumes that can pass through screen doors, jasně, takže střílí spory, které proniknou těmi síťovými dveřmi. Dobře, chtěl jsem ještě na zombíky, ale nepodíváme se. Víte co, my to protáhneme, protože to není plnohodnotný level, ale je to taková ta minihra. Pojďme se podívat na minihru. Sejmi zombie, plácní krtka. Tak, tady nahoře zase budou chtít houby, jestli se nepletu. A musíme trefovat, ne, nechoděj. Tak to se pletu. A musíme zabíjet takhle zombíky, OK. Prostě klasický kladívkem, není to nic jako náročného. Za chvíli bude chodit víc, ale myslím si, že ten level je docela v pohodě. Měl jsem na to, že nám tady pak budou chodit ty houby a budeme moc takový požírat zase ty hroby, ale ne, není tomu tak. Hou! Hou! Tyjo, 2 z 1, jo? Bude asi manžele. Ježiš, to jsou 2 chlapy, tak to byli registrovaní partneři asi. Ale jako nebylo by to špatný, kdyby to byl třeba bábí zombie nebo něco takovýho. Je chlapa ženská, to je takový hrozně šovinistický, teda feministický. Takže feministky... Jo, přece jenom tady máme, já jsem viděl, že tady nějak budou ty hrobožrouti. Tak, budeme to brát odpředu. Uh,
Hej, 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 hej. Ty jo, jaký šrumec s vámi. Tak, to je takový ten level, který se blbě komentuje. Jo, ale chcete vyránit, co? Hodně do kůželů. A sluníčka, no tak, dělejte. No, výborně. Tak, tebe sejmem. Ty jo, jsem se nepotřeboval rozhodně tady ty. Hou, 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 děti, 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 děti. Kam ten spěch? Ty krásu, ne, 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 ne. Ty běž pryč, ty běž pryč, ty běž pryč. Ty jo, začneme si používat za chvilinku tady ty instakily. No tak, no tak, no tak, no tak. To není taková legrace, jak se na začátku zdálo. Tak. Fuck. Ty jo, jsem zrychloval. A ne, ne, ne. Tak, paráda. Hej, tebe jsem přece zabil, ne? Jo, tak se to povedlo. Super, máme hypnohoubu. To je rostlinný příbuzný hypnožávy. A tam se dělá parádní věc, že když někdo zažere nějaký zombík, tak se obrátí proti svým bratrům a žere svoje bratry, což si myslím, že taky dobrý prostě. Tak jo, jenom se rychle koukneme, co nás čeká příště. Jo, ty jo, máme tady fotbal zombí, ok, tak ten je takový rychlej a hodně opevněnej, takže ten nám určitě udělá trošku problémů, ale na něj bude platit tady tam ta hypnošroom a bude běhat zpátky na ty své kámoše. Bude dobrá strategie. Ok? Tak, doufám, že se vám tady ten díl líbil, stejně tak jako mě. Pokud jo, tak to znáte nahoru, dolů, doleva, doprava, komenty, odběry. Ať už uděláte cokoliv, tak se mějte fajn, hrajte a uvidíme se příště, zatím čau.